udělat? Co dělejš? Zamíchej to, už to zamíchej. A tím jak to mícháš, tak bys to měl uhasit. Čo? Šoukni to. No a teď to vypij. Zamíchej. Dívej se z toho kouří do prdele. To nevadí, já teď už to vypij. Stačí. Ale rychle, aby ses nespal držku o skleničku. Dělej. Rychle, na X, vole. Musíš ale pak celý. Bolí se to. Pokoukej skleničku. A pak to tam rychle kopni, vole. A bolí se ty. Jo, paráda. Petr, dělej, kurva. A držte si telefony, jak to běhá. Celý dělej rychle. Co je, Petrus? Vy jste hrozný prstí, jo. Nějaký silný, mo. Jak různá, jak nemá, asi drží.